tuto chvíli bych poprosila pana Jana Ohniška. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Ohniškil, jsem místopředsedou výboru pro prevenci domácího násilí Rady vlády pro nečinnosti žen a mužů. Vzděláním jsem právník a chtěl bych se tomu taky krátce vyjádřit z hlediska své specializace nebo zaměření mých zájmů. Tady většina věcí už zazněla, byla už řeč o hodnosti či nevhodnosti té změny úpravy. Zazněly to už argumenty týkající se, jaké jsou motivy nebo jaké jsou potřeby pro tu úpravu, jestli je nebo není nutné něco měnit, jestli je lepší legislativní úprava nebo jestli je lepší nějaké to měkké působení, metodické působení a tak dále. Můj názor na potřebnost té úpravy je takový, že tu stávající úpravu považuji za postačující, ostatně i v návrhu nového občanského zákoníku připraveného profesorem Kryášem se ta rozhodnutí úprava v podstatě přejímá. Takže kladu si otázku, jaký by měl být důvod té změny. Pan poslanec Staněk má své důvody jistě odvodněné, byť teda zazněly výhrady třeba určitě průzkumu nebo určité důvodové zprávě, ale nestotožňuji se s tím názorem, že většina odborné laické veřejnosti je pro tu změnu. Pokud někdo velmi razantně prosazuje tu změnu, tak byly změny ty organizace ne nejmenované, jako třeba Spravedlnost dětem, zde přítomná, nebo K213, které se zde už taky vystoupilo v době zástupce pana Cihláře, který zastupoval za nepřítomného pana Fialu. A tam v podstatě se já domnívám, že nejde primárně o ten zájem dítěte, že tam jde především primárně o prosazení jakoby majetkových práv k tomu dítěti. Že ten pohled není z dola od toho dítěte, ale z hora. Jakože ne, že dítě má právo na rodiče, ale dítě má povinnost se s tím rodičem stýkat, pokud ten rodič chce. A tento přístup prostě já nezdílím. Tam přichází k tomu úplně jiná psychologie, navenek tady máme rozesláté děti vidět, jak jsou šťastné v té třídové výchově, ale myslím, že ty motivy jsou vedeny účelem za každou cenu prosadit svou a to i prostředky tedy násilnými. Tady pan Patera zmínil, že na Slovensku soudcovská unie nechtěla se účastnit jejich akce. V Česku. Soudci teda nechtěli se účastnit. Možná je to třeba tím, že jakým způsobem vy s tou justicí třeba komunikujete. Obcházení soudu, vyhrožování třeba svědků, vyhrožování protistraně, zastrašování soudců, urážení soudců. Pan Fiala je tím proslulý, těm se i chlubí násilnými útoky na veřejné osoby, veřejné činitele. Pokud se mu někdo zneřídí, takže velmi nevybíravých urážek. A já si nemyslím, že zrovna takto komunikující lidé, kteří vedou násilí jako prostředek prosazování teda osobních zájmů, i v rámci toho rodinného prostředí, že jsou ti, kterým by mělo být vyhovováno. A teď se ptám, kdo ještě další jiný to tady prosazuje, kdo další jiný to potřebuje. Jo, takže jsem velmi skeptický. Děti, já nevím, jestli děti potřebují otce, tedy násilnického, egocentrického. Takže té změně úpravy z tohoto pohledu jsem skeptický. A z pohledu teda nějakého toho funkčního poradního zařazení bych jako nerad, aby bylo opomíjeno i to domácí násilí, kde tedy prioritně by měl být sledován zájem té ohrožené osoby, zájem dítěte a nikoli tedy majetkový zájem otce, který chce samozřejmě zůstat v kontaktu s osobou, nad níž tedy ztratil kontrolu a což velmi lidi nese. Takže to je asi všechno, děkuji. Takže bych chtěla jakož i poděkovat na slovo.
Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych chtěla říct, že nepatřím žádné zájmové skupině. Já jsem vládná pouze parlamentu České republiky, jsem řádně zvolený poslanec. A i přesto si dovolím souhlasit s návrhem pana poslance Staňka. Já bych chtěla jenom k tomu takový malý doplněk. Já si domnívám, že máme skutečně zkoumat, co je to zájem dítěte a máme velmi bedlivě tento zájem diskutovat. Už tady o tom mluvil pan ministr Drábek, už tady o tom mluvil pan Macela z Ministerstva práce a sociálních věcí. Zájem dítěte má své samozřejmě pozitiva i negativa, co se týká rodiny. Berme to tak, že musí rodiče chtít vůbec a mít zájem o to dítě vychovávat ve střídavé péči. Nemůžeme nutit rodiče, aby to dělali. Stejně tak nemůžeme dítě nutit, aby šlo do střídavé péče i přes protest svůj vlastní, že prostě nechce být buď s maminkou nebo s tatínkem. To je ten zájem dítěte a to tady jakoby je špatně, nebo já jsem to tady úplně dobře neslyšela dneska. Buď si tady říkáme, že to chceme, nebo to nechceme, ale nějak se mi to z toho malinko z té diskuze vytratil zájem dítěte. Já bych ještě chtěla říct, že samozřejmě také musíme diskutovat o tom, že v rodinách při rozvodu často přijdeme na určité patologie. To jsou návykovky, to je násilí. Ne každá rodina ale je taková. Já jsem pomáhala při spoustě odvolání svým přátelům, kteří dnes mají šťastně děti ve střídavé péči. Ono to funguje, ale také znám případy, kdy ze střídavé péče dítě muselo jít zpátky, protože prostě si nezvyklo na to střídání, na to, že je týden nebo 14 dní někde. Berme to tak, že je to o vyzrálosti všech zúčastněných, tedy jak rodičů, tak dětí. Je to o tom, jestli zdravotní stav dítěte, jeho věk, jeho vyzrálost je na to vhodná, jestli prostředí, ve kterém dítě bude vyrůstat v jednom jak druhém, tak to dítě ho vezme a to dítě ho vstřeba. Pokud ano, pak samozřejmě je tady vše pro rozhodnutí soudu, aby tady byla samozřejmě, aby bylo rozhodnuto o střídavé péči. Já bych tady chtěla říct jedno pro mě důležitou věc, a to je, že konečně v soudním rozhodnutí bude, proč se tak rozhodlo. Aby se samozřejmě i ta rodina z toho mohla poučit, aby to bylo o tom, že třeba kvůli nezralosti, momentální nezralosti dítěte, se třeba po roce, po dvou mohlo znovu přistoupit k soudnímu řešení toho případu, kdy dítě už je třeba zralé, už je na to připravené. Ale nenuťme v zájmu našich rozvodových tahanic děti do našeho sporu. Nenuťme je do toho, aby se rozhodli buď pro oba, nebo jenom pro maminku, nebo jenom pro tatínka. A v zájmu těchto našich šarvátek jsme děti pro Boha nezavírali do psychiatrických léčeben. Zamýšlejme se. Já teda za sebe určitě říkám, že zvednu ruku pro změnu zákona o střídavé péči, nebo zákona o rodině, tam tak, jak je ve znění pana poslance Staňka, ale budu hodně chtít o tom, abychom diskutovali, co je zájem dítěte a jak se o něm bude rozhodovat. Děkuji za pozornost. Je mi líto, že nám to zná tady málo, ale já bych ráda tady připomněla, a ne úplně jako to tady zaznívá, protože nám vlastně lidé, když se jim rozpadají vztahy, ať jsou manželé nebo jenom partneři, což není dneska tak jako by málo, oni by se nás pěkně, legitimně ztrácí celou řadu svých kompetencí, no partnerských téměř úplně, ale i kompetencí rodičovských. A naše systémy, které by měly s lidmi pracovat, a proto se mi líbil hodně příspěvek paní doktorky Trudnovské, která to byla ze začátku, že vlastně opravdu jako hovoří o různých kategoriích lidí, jak ten rozpad té rodiny. Prostě
prostě vnímají a jaká podpora pro ty lidi je jakoby užitečná a dobrá. Leta je to tak, že většinou děti jsou svěřovány matkám do péče. Já jako mediátor, a mám za sebou opravdu stovky mediací, protože to dělám už 17 let, tak překlenout a pomoct prostě porozumět těm věcem, co se nám to vlastně děje, tak u těch žen je nesmírně jakoby obtížné, protože ty stereotypy, které tady jsou, jak jsou nastaveny, tak prostě ona by možná řekla, ta matka, jo, já potřebuji víc, aby ten tát s tím dítětem byl. Já bych potřebovala tady to, ale nicméně, ona má lidský strašný strach, jako co by tomu řekla ty ostatní. Vzhledně k tomu, že ona není jenom jako samotná, ona potřebuje dál ty vztahy a tohle všechno. Takže v té mediaci je prostor, aby se to všechno mohlo jakoby pojmenovat, popsat, aby ty lidé se mohli rozhodnout. Jestli střídavá nebo jaká výchova, už jenom to, že ji máme takhle definovanou, u té střídavá já jako mediátor vidím trošku takovou jako pastičku, že představa většinou zase stereotypní, že to musí být ona. Ne, já si myslím, že střídavá výchova může být prostě i v jiných jakoby systémech, než je to 50 na 50. Já nemám moc prostoru tady, ale ráda bych řekla, že ty věci, které tady zaznívaly, jsou v pořádku. Jak zákon teda o mediaci, ale tak také to, o čem mluvil pan magister Macala, připravujeme ty odborníky. Prostě vás pěkně ty odborníci by neměli spolu soutěžit a měli být opravdu odborníci v tom praktickém slova smyslu. Prostě ten mediátor musí prokázat své mediátorské dovednosti. Nemůže být mediátorem na papíře, nebo protože já nevím, co udělat. To samé, vzdělávejme soudce, vzdělávejme sociální pracovníky, protože to jsou nové fenomény v naší společnosti. A pokud jenom o nich budeme diskutovat, ale nebudeme chtít je prakticky měnit, tak myslím, že se daleko nedostaneme. Myslím, že už nemám času, ale jsem ráda, že takový seminář tady je a věřím, že ta střídavá péče, já bych možná řekla jednu věc. Jako, vím, že to není zákon, jako že by zákon nařizoval, že dítě bude a bude svěřeno do péče matky. Ale takhle to v praxi vypadá. Teď si řekněme, že prostě a priori ve všech rozhodových případech až nějaké výjimky, prostě kde bude určená střídavá péče. Jestliže nebude fungovat, pojďme do odborníci tak pomáhat, podporovat. Děkuji vám za pozornost.